Počkej, já s ním zase nemůžu. Co? Proč jsi zase... Něco mi říká. To si děláš srandu, ne? Že půjdeš do tohoto temu. Něco mi říká. Já si prostě říkám, že prostě, že bych to mohl... prohrál, no. Tady tě trefit a prostě proč to... Aaaa! Čus, já jsem další videjka a dneska tady mám další videjko společně s Vitou. Čau. Podleží době, ano, ale dneska tady máme... Ten váleží spin. Přesně tak. A jevičky, ty máš ze zadu, ještě máš, nebo ze spoda máš furt ještě takový ten tvůj ksichtík, že jo? Sněhu, toho sněhuláka? Jo, mám, no. Já myslím v obráceně. Pak? Jo. Nicméně lidi, dneska tady máme zajímavou minihru. Dneska tady máme vlastně v podstatě šachy, již teda předělání do Minecraftu. Jak můžete si toho všimnout, tady teďko jsme s Vitou si to zkoušeli. Vita mě porazil. Skvělý. Jo, nevím, jak se mi to povedlo, ale je to strašně skvělý. Prostě hej. To strašně bavilo. Jako, vy tady máte na základ, jako na začátek, abyste věděli, máte tady nějaký takzvaný totem, já to beru jako krále nebo jako královnu a pak tady máte lídra, což je král a královna dohromady. Já jsem bohužel nějak tady prostě na to nekoukal a on prostě proti mě jenom bářil doma na fér a prostě mi to zničil, ale... Rozhodně řeknu, že to bude zábava, jako jsem na to hodně zvědavý, dali bychom si třeba dvě kola, podle toho, jestli třeba to bude remíza, tak bychom možná mohli dát ještě jedno kolo, aby jsme věděli, kdo bude lepší a bude to rozhodně super. Potom tady můžete stavět ještě takzvaný nějaký věže, trapky, nebo věže, takový stěny, které prostě vám budou bránit proti tomu, aby ten váš nepřítel mohl prostě pokračovat dál. Bude to rozhodně superový, i ten texture pack vypadá superový, takže jsem na to hodně zvědavý, ty kráso. Pokud se vám bude líbit, tak chcete další pokračování z toho, tak nezapomeňte určitě hodit like, když tady bude například prostě klasicky 800 lajků, bude to pecka a jdeme se to vrhnout! Yes! Tak dáme right click a teďko by se to teda mělo nějak začít, takže jo, počkej se zvědají, kdo bude z nás, jaká barva. Já jsem zase červenej. Boha. A začínáš. Okay. Tak jo, hraje se to tím stylem, že prostě pravým kliknete a normálně prostě můžete takhle posouvat ty vaše jednotky, takže začneme. Jinak sbíráte tady za každý kolo takzvaný fragmenty, máte to dole, že mám tady jeden fragment za v podstatě za první kolo. Za každý kolo byste měli získat podle mě jeden nebo dva, jo, takže asi tak. Když furt tady koukám, že mám jeden fragment, tak zvláštní, no. Tak pokračujem, no. Tak. Jistota? Na jistotu hraješ, tak já si posunu krásně takhle hezky dopředu. Jo, počkej, ty jsi už takhle buildra, jo? Když... Aha, hele, já jsem to už pochopil, ta toho buildra. No. Když klikneš na toho buildra, tak tady máš dvě tyhle ty, že jo, jak to teďka držím v ruce. Tak to máš tady dvakrát. A jedno, když tady máš build, že já si teďka stavět nemůžu, protože tady je přede mnou ten, chápeš? Jasný. Aha. Když já se bojím, abych to nebugnul nebo něco, protože já si teďka nemůžu hýbat. No. Ne. Ne. Já si... Počkej. Co mám dělat? Jsme v řiti. Jo. Aha, dobrý. Aha, takže jako jsi nehrál, tak to se nic nestalo, jakoby. Dobré. Jsem se bál. Tak počkej, uděláme to jednoduše, aby se jako neřeklo, že budu mít jako okolo navíc, tak počkáme chvilku a pak, aby si mohl hrát i ty. O kolik vlastně ten builder může chodit? On docela dost chodí. I když teďko, já teďko mám tady jakoby dva, protože to mám cápka, ale on může chodit docela dost, myslím, že pět takovejch. Jinak tady koukám ten build, tak on může stavět takhle, jo. Ale já mám dojem, že on může stavět jakoby jenom nějaký věci. No teď si na něj kliknul, tak asi může něco, ne? No, mám to tady právě a on může stavět, myslím, že právě ty stěny před sebou. Já to tady teďko stavět nebudu, hej, ještě bych si to tady teďko v rajkle zblbnul tady. Já mám tady mega, počkej. A tenhle ten obyčejnej? Hele, 5 sekund už jenom, tak. Tenhle ten obyčejnej? Můžeš hrát, máš to tam. Ok, děkuji. Tak. Tenhle cna... Jenom jeden, jo. Já chci takovou tu jistotu zatím. Dobře, no, tak já půjdu pokračovat trošičku agresivněji, já tě chci trošku dostat, protože předtím ty jsi mě tady dostal a jako to se mi nelíbilo, že? Takže, počkej, střelec ten... Okej. Okay. Mě by to zajímalo, jak jakoby... Já nemůžu to zrušit, to je hrozný. Já nevím, jak to zrušit prostě, jo. Jestli to vůbec jde. Právě.
Mám dojem, že to asi nejde ani zrušit, no nevadí, no. Tak já půjdu sem. Schválně, no. Jinak lidi, kdybyste se ptali, tak to funguje opravdu skoro jako reální šachy. A to stylem, že prostě když dojdete třeba tím pěšákem až nakonec, tak se vám změní v takzvaného kovboje, který teda může fungovat jakoby taková v uvozovkách jako ta, jako věž, dejme tomu, jakoby jo. Hele, kam já to posunu asi sem, já vůbec jsem nevěděl. Počkej no. Si, a jak jsme se to naučili, tak už neděláme prostě každou kravinu, co se dá si! Prostě, ne, musíš pomaličku, polehoučku, každá ztracená jednotka je v řiti. Bože, jak to tady takhle posouvá, ne? To je hajzlík. Ok, tak... Já budu držet takzvaně za zadkem. No, já to posunu sem. Škoda. Já ti dám škoda. No pojď. Bože, halečky, tak já půjdu sem. No, hej, to máš jen tak, ty krásu toho buildera. Ne, počkej, ale teď to není moc dobrý, protože, no, já ho musím... NE! On nemůže nikam! To je zlu! On může do stran, že jo, já tam mám, to mám zabarikádovaný. Takže já přijdu o jednoho, dobře, no. Měj se. Tak, jo. No, pecka, no. Takže jsem přišel o jednoho, ale... nevadí, okej, okay, počkej, tak to se to mě teda překvapilo, já jsem si myslel, že můžu na tebe vystřelit, ono to asi nejde. Jen takhle. Ale to se mi líbí! Ne, to se... Dobrý den! Dobrý. A dobrý, já jsem tě aspoň zabil buildera, za to já jsem teda rád, abych se přiznal. No já úplně ne. Tak, tohle si posunu sem, možná bych mohl vyjet už tady s těma zadníma, že jo? Střelec no. Se, ne! Počkej, ne, vlastně nemůžeš. Ne, tak je to OK. Ne, nemůžu, je to jen tak teda, no, máš štěstí. Jak tohle inženýr, ten může... tak to už je daleko! Čau, kámo. Tak... To jsem... No? To jsem podělal, protože musím jít momentálně... Počkej. Tak ten může fakt dobře jak daleko, tak to je hodně dobrý. Ne. Že bych sem šel? Dobrý. OK, lídr teda může asi do všech stran, to je jak královna mě přijde. Ale proč já nemůžu, já chci nej... jo dobrý, dobrý. To je král, mám 15 fragmentů, možná bych mohl něco postavit. Co takhle, kdybych postavil, před sebe trapu si dávat nebudu asi, tyjo. Super, no, já se nemůžu hejbnout zase. Jestli nějaký, Nevím, co jsem udělal. Já osobně taky ne, ale... Pohoda. Jo, takže chceš takhle. Mm-hmm. Tak to se mi moc nelíbí, takže já prostě zpátky. A ne! Tak ty se můžeš rozhodnout, no. Tak koho vezmeš? Tohle. Ne, doháje. Udělám okay, to no. Takticky trošku. Dobře no, takže takticky půjdeš proti mě, jo. Jako ono zatím ani nějak nejde jinak, no ale... Já můžu postavit tady jakože zeď. To nevypadá vůbec špatně. Kolik máš fragmentů? Už jenom 5. To myslím, že ta zeď je za 5, pokud se nemýlim. Jak mám 20 momentálně? Tudy... Můžu se hejbnout sem za zeď. Z toho si schovám takhle. Musím to trošičku chránit tady. Ty. Dobrý. Vojeden, kamaráde, vojeden. No. Děláme taktický ústup. Dobrý. Se zajímavý, vidíš, já jsem si myslel, že normálně on může o 2, ale tady já proti tobě jakoby nemůžu, vidíš to? Aha. Pro mě je docela zajímavý, jakože... Jak to? Nevím. Dobré no. Tak. Okay, nemůžu hejbnout tady, já bych možná hejbnul tady s tím o jeden.
Pojď sem, tak to se nevychytal, ty. Sakra, to jsem taky nevychytal. No. Aspoň o jeden, dobrý. To půjde, já tomu věřím. To já vám řeknu, že má ta jedna hra, vyjde možná na jedno video. To se ono. Se tak pojď. Ty krása, jsem to tušil. No, teďko mi můžeš zničit tu zeď. No ale tak to je mi k ničemu, že jo. Ale... Co se stalo? Vůbec nevím. Vůbec totálně nevím, co se dělal. Já jsem ti vlastně nezničil, ne? No. Nebo jako jak to mám chápat, no to si děláš. Já jdu sem. Tady bych ti toho mohl zabít, jenže já tady mám teďko z obou stran to na to kašlu, že? Ty jo, hej. Pojednou. Vážně. Tak pojď. Ne, nech toho lídra. Já bych možná mohl vyjít už tady s těma těma, co tady mám vzadu. Ne. Ale jo. No, já ne, počkej. Ne, já se... Takže, bože. Jako, teď zase budu čekat, dokud... Ne. Bohužel. Ale tentokrát už hraju, protože tam to jsme jako nevěděli. bože. Okay. Mně se tím přijde, že tady máme takový spíš taktický chaos. Zatím jo, já právě začnu něco taktického dělat a pak zase začnu něco jiného. No právě, no. To je nejvíc na prd. Ale, schválně by mě i zajímalo, kolik v podstatě, kdo má víc těch pindíků. Nevím, jak to mám říct prostě. No jasný, já se jenom jakože říkám, jak někdo prostě u toho dokáže tak dobře přemýšlet, nebo jakože dopředu, to nechápu. No, já taky ne. Tak já jdu dál, hele. Trošičku dopředu musím. Jo. Budeš ustupovat, jo? Jo. Tak jsem zvědavej, kam ustoupíš teď. Ha? Ty, to si děláš srandu, vážně? Kam ustoupíš? No. Tak pojď. Počkej, co? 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 A díky, já jsem to tam dal? Tak se... Oh! Asi jsem měj, počkej. Klikni. No to nejde. Dobrý, No, sice jako teďka to asi to si děláš srandu, kámo. Ne, počkej, tohle a nazdar, hej. To si fakt děláš legraci, ne? Tak to jo. To jak jsem podělal. Tak to jo. Tohle by mě zajímalo, ty krásy, jestli můžou fakt jenom archeři proti sobě, nebo ne? To já právě teď nechápu. No nemůžem. To je trošičku divná situace. Dobře. Tím pádem jako nechápu teďko celkem. Jo, my proti sobě můžeme střílet jenom takhle. No, asi jo. Čuč. No. Takhle? WTF? Dobře mi to tady kosíš, no. Jako. No. No, bože. Rozhodni se. Rozhodnu. O, škoda. Říkal jsem, že mě aspoň trošku překvapíš. Já to začíná milovat, mě to začíná fakt bavit, ale... Do hajzlu, to se mi nelíbí! Mně přijde, že ty jich máš možná výstečko, to nevypadá moc dobře. No já nevím, zrovna teď. No. Ty krása, počkej. A to bych mohl? I když... No. No. Hele, taky nevím, jako. Do hajzlu, počkej, to se mi nelíbí, a proč jsem? To fakt. Já jsem chtěl jít sem, ale... To se mi tady moc jako nelíbilo, no, nevadí. Jo, pozor, chlapec to tady chce takhle ničit, jo. Mě už to nebavilo. Jo, tak, čau. proč tam nikdo není? No pojď ke mně, no pojď. No. Tak. Lepší. Jo, ne.
Počkej, já s ním zase nemůžu. Co? Proč jsi zase... Něco mi říká. To si děláš srandu, ne? Že půjdeš do tohoto temu. Něco mi říká. Já si prostě říkám, že prostě, že bych to mohl... Jsi asi prohrál, no. Tady tě trefit a prostě proč to... Aaaa! Ty máš figurku tady a tady. V tom případě nemůžeš jít nikam sám, že jo? No jasně, ale... Můžeš vidět do stran. Že ten lučišník, zase předtím jsme viděli, že může střílet sem tímhle tím směrem, jsem myslel, že by to mohlo dosáhnout. Bože. Proč to nemůžu aspoň vyhodit, prosím, něco cokoliv. Nebo zrušit, prosím, zruš to. Dělej, zruš to, nechci prohrát. Počkej, já jsem zrušil. Pak? A jak to? F-kem! Okej, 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 tak no, ale to mi teda moc jako nepomůže. Ne, nepomůže. Select unit, unit to sacrifice. Já můžu, okej, počkej, tak to nevypadá to... špatně. Cože? Yes! To si děláš ze mě srandu, váš. Ten totem může tvoji jednotku normálně, jakoby jakoukoliv jednotku zabít. Když já jednoho obětuju. To já jsem nechci, ti asi neměl říkat. Děkuji ti. Ty krása, okay. To jo. Tak jo no, tak... To jsme jako zjistili zajímavou věc. Tak, pojď sem. To jsme zjistili fakt dobrou věc. A počkej. A že můžeme i jakoby rušit tady tyhle, to že jo, to je, dobré, je taky to je zajímavý. Dobré. To je právě mega líbí na to. To je hodně dobrý. No. S tímhle tím bych měl taky asi hejbnout, takže půjdeme sem. No, jo, jako... aha. No, no tak nevadí, no, pohoda. Ok. Taky asi nic. No. Je, právě, ala. No. Ne, to si... Tak. Aha. No. Krásu, počkej. Hele, já si poradím. Jo? Tak pojď. Jako musím momentálně. No. Jak to zkouší, ne? To si... A jak to zkouší! Kruci písek, ne. Jo, sebereš, já vím, no. Škoda, já to chtěl aspoň zkusit, že jsem získal toho kovboje, hej. Tak jo. Tohle bylo těsný. To je škoda. Kolik máš? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Oh, wow. Ne. Máme to na stejno, raz, dva, jo? Tři, čtyři, pět, jo, šest? Máme to na stejno? Tři, jo. Plus totem. Plus totem, ty kráso. Tak jdem. Hodně napínavá minihra, teda ti řeknu. Hele, ty říkal si dvě hry. Počkej, já vlastně teďko hraju. Jo. Aha, já jsem teď celou čekal na tebe. Ne! No dobrý, nic. No. Já jsem právě padnul do... Yes! Do pasti tady. Hehe. Okej. Okay. Okej. Já nemám dostatek fragmentů! Jak si srandu! To fakt? Jo. Já nemám dostatek fragmentů, já to nemůžu zvrátit. No to si děláš legraci ze mě, že jsem udělal takovouhle blbou chybu. Profesionálně šachy asi. No, to jsou Minecraftový šachy, no. Úplně ten rozhovor ne za pár let, jak jsi se k tomu dostal? Jsou hrál Minecraft. Yeah. Okej. Okay. Jak jsme hráli dlouho, kámo. Jako, vůbec teďko momentálně nevím. Já taky ne. Jako... Ale dokážu si představit, že třeba v sobotu večer, kdybych byl doma, tak bych tohleto hrál s kamarádama upřímně. Jakože fakt si to dokážu představit, protože to je strašně boží. Ty kráso, jako a fakt to bylo napínavý, fakt to bylo napínavý, lidi, jestli chcete odvetu a chcete, abych to teda nějak jako dal dohromady a porazil Vitu, jako kluči, kolik máme, 3 a 2, 3 a
dobře, a 6, takže 5 a 6 figurek, bylo to fakt natěsno. Já jsem udělal prostě jen zásadní chybu, že on v podstatě sem vlez a já jsem tady nikoho neměl. Právě. Což bylo na prd. To bylo hodně na prd, já to měl nechráněný, jak svým, měl jsem konto, když tak postavit zeď. Nevadí, lidi, já myslím, že pro dnešní videjko to bude stačit, už to taky tak bude stejně asi dlouhý jak sviň, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like, pokud chcete pokračování se těch šachů, tak nezapomeňte hodit like a hodit to tam do komentářů. My se uvidíme někdy příště, doufejme zase znova s Vitou a zase uvidíme se někdy příště. Čus! Čau!